Trochu jsem si polepšil. A tak je v člověku tolik vody, že by se z toho mohlo uvařit 10 litrů držťkové polévky. Vy mi nevěříte? Kupovali a prodávali se tady fabriky, honební revíry. Generální zástupci tady sjednávali dodávku obálek pro celou Evropu. Já odepnu pásek a dám ti přes prdel. A tak si pamatuj, že všechno musíš vidět a všechno slyšet. Pan generál ráčil sníst, vypít a rozbít toto. 3 lahve šampaňského Henkel Trocken, dohromady 66 korun. Vy idiote, jak to tak víte? Mám řád od habsburského císaře. No kolik na ní máte? 15 milionů. Tak to budete sedět 15 let. Obsluhoval jsem anglického krále. Ve všech kinech od 11. ledna 2007.